Ahoj, v dnešním videopohledu na mobilenet.cz se budeme věnovat telefonu Samsung C3750. Pod tímto velice snadno zapamatovatelným názvem se skrývá tento telefon. Vidíte, že se jedná o slider a jedná se po dlouhé době opět o telefon, který nemá žádný chytrý operační systém, tedy jedná se o obyčejný telefon, prodává se přibližně za cenu 2300 korun. Vidíte, že vypadá celkem pěkně, takže my si ho dneska představíme, co takový telefon v dnešní době ještě může dnešnímu zákazníkovi nabídnout. Jako vždy se nejdřív podíváme na obsah příslušenství, tam najdeme samozřejmě nabíječku. Hned vám ji ukážu, až se k ní dostanu. Vidíte, takto velká nabíječka. Pozitivní je, že obsahuje micro USB konektor. No a to, jak vidíte, je z toho příslušenství všechno. Samozřejmě v krabici najdete i manuál. Ale my se už tedy podíváme na ten samotný telefon. Jak už jsem říkal, je tedy výsuvné konstrukce. Pod tou vysunutou horní částí tedy najdete klasickou alfanumerickou klávesnici. No a my se začneme jako vždy od displeje. Ten vidíte, že je na poměry obyčejného telefonu docela rozměrný. Má ohlopříčku 2,4 palce a pěkné rozlišení 240 na 320 bodů. Samozřejmě není dotykový, k ovládání slouží tyto klávesy pod displeji. Máme zde pětisměrnou klávesu s podrozováním uprostřed, dvě kontextová tlačítka a zelený a červený telefonek pro ovládání hovorů. Jak už jsem ukazoval, potom pod nimi se skrývá ta alfanumerická klávesnice. Vidíte, že ta je celkem plochá, ale mačká se docela pěkně a myslím si, že nebude problém se naučit na ní psát. Dostáváme se takto hned vpravo, vidíte, že zde nechybí spoušť fotoaparátu, nad ní už máme krytku, pod kterou se skrývá micro USB konektor pro nabíjení, případně, že si pořídíte kabel, tak telefon můžete skrz tento konektor spojit i s počítačem. No nahoře pak máme 3,5 mm jack pro připojení sluchátek, ty si také samozřejmě musíte pořídit vlastní, protože v balení žádná nejsou. Vidíte, levá strana je úplně prázdná, ve spodu najdeme takto úchyt pro sundání zadního krytu, takže si můžeme ukázat, jak vypadá telefon bez zadního krytu. Tak to se sundává. Vidíte, zde máme 800 mAh baterii. A už jste si určitě všimli i tady modulu fotoaparátu. Ten, jak vidíte, má rozlišení 3,2 megapixely. Vzhledem ke kategorii telefonu nenabízí ani autofokus, ani přisvětlovací LED diodu, takže se opravdu musíte spokojit celkem obyčejnými fotkami. No a vpravo toho fotoaparátu najdete i hlasitý otvor reproduktoru. Vidíte, že ten telefon je celkem příjemně malý. Na výšku takto v zavřeném stavu měří 98 mm, široký 49 a hluboký je takto v tomto pohledu 15,4 mm. Přičemž váží 89 gramů, což pokud jste zvyklí například mívat v ruce jako já různé smartfony s velkým dotykovým displejem, tak je to opravdu takový lehoučký telefon. A co se týče další výbavy, tak v telefonu najdete pouze 37 GB interní paměti. Pokud tedy budete chtít využít například tento telefon pro poslouchání písniček, případně prohlížení obrázků nebo čehokoliv, musíte si dokoupit vlastní microSD kartu. To já jsem vám neukázal, ale slot pro microSD kartu najdete pod tím krytem, který jsem před chvíli sundaval. Takže rozšířit paměť je v tomto případě možné. V telefonu, jak už jsem na začátku avizoval, najdeme žádný chytrý otevřený operační systém. Je zde tedy klasický proprietární systém od Samsungu, který nabízí takovou docela pěknou upravitelnou úvodní obrazovku, kde takto najdeme odkazy na nejpoužívanější aplikace. Po přesunu dolů tady vidíte, jsme na určitém přehledu o časy a datumu. Po kliknutí se dostaneme do nastavení. Pak samozřejmě zde máme i na těch kontextových tlačítkách rychlý odkaz do seznamu kontaktů. A tady už se dostaneme do maticového menu, kde se nachází veškerá komunikace. Kontakty už jste viděli, hudební přehrávač je v tomto případě také celkem klasický. Vidíte, že nabízí rozřazení podle ID3 tagů. Zde se tedy neskrývá nic překvapivého. Ve zprávách samozřejmě najdete e-maily, SMSky, MMSky a najdeme zde i správce souborů, kde můžete procházet jak paměť telefonu, tak i paměť
případné vložené paměťové karty. Organizační funkce jsou taky na celkem dobré úrovni, kromě budíku, kalendáře, poznámek a dalších věcí. Zde najdeme i kalkulačku a podobně. Případně další aplikace najdeme i zde. Vidíte, že telefon nabízí i Google aplikaci, najdeme zde FM rádio, najdeme zde i celkem pěknou sbírku vystavených her. V telefonu najdete hru Asphalt 6, ta se opravdu ale nedá v podstatě nějak srovnávat se hrou Asphalt, kterou můžete znát z výkonnějších smartphonů. Po krátkém načítání vidíte, že se mi hra spustila, takže my si pro ilustraci rychle ukážeme, jak Asphalt 6 na takovémto jednoduchém telefonu vypadá. A sami vidíte, že opravdu s tím Asphaltem, který znáte z východnějších telefonů, to nemá nic moc společného, kromě značky. A to samozřejmě neznamená, že by tato hra nemohla být zábavná. Ovšem úrovní své grafiky je to trošku někde jinde. Tak tady pouze pro ilustraci, jaké hry v telefonu můžete najít. Samozřejmě telefon podporuje Java, takže si sem případně další aplikace můžete stáhnout a doinstalovat. K tomu mimo jiné slouží například i toto menu, kde si můžete právě další hry, aplikace, případně i vyzvánění a pozadí stahovat. A přeskočil jsem i tady speciální položku komunikace, která nabízí například chatování skrz Windows Live Messenger, Yahoo, Gtalk nebo Facebook Chat. Máme tady i klient právě pro Facebook a Twitter, což hodnotíme velice kladně. A v community vidíte, máme i podporu MySpace, Flickr, Picasso a podobně. V tomto tedy telefon se snaží držet krok s dnešní dobou a pokud tedy nepotřebujete vyloženě telefon s otevřeným operačním systémem typu jako je Android, Symbian nebo iOS, tak si myslím, že tento telefon vám taky může posloužit. Vidíte, že pokud stojíte o nějaké té sociální služby a podobně, tak i to vám tento telefon může splnit. Proto si myslím, že pokud hledáte nějaký stylově vypadající levný telefon, který na vás nebude klást moc velké nároky, tak Samsung C3750 může být tou volbou pro vás.